Today, this afternoon, I want to talk about the meaning of Prajñā. Dneska odpoledne chci mluvit o významu Prajñā. Or what is Prajñā? Nebo co je to Prajñā? Or where does it come from? Odkud to přichází? This afternoon, I want to talk about Prajñā. Dnes odpoledne chci mluvit o Prajñā. The meaning of Prajñā. O významu Prajñā. Where does Prajñā come from? Odkud Prajñā pochází? Many Buddhist groups that I know of chant the Prajñā Paramita Sutra. Hodně buddhistických skupin, které znám, recitují Prajñā Paramita. Which is known as, in Japanese, as což je v japonštině, to znamená Hannya Shingyo. Shingyo. Hannya Shingyo. Hannya Shingyo. And people like to chant it. Lidi to rádi recitují. Because it's not very long. Protože to není moc dlouhý. And it has, in Japanese, it has a kind of rhythm to it. A v japonštině to má takový určitý rytmus. So Hannya Shingyo, or Prajñā Paramita Sutra. Takže Hannya Shingyo neboli Prajñā Paramita Sutra Is in praise of Prajñā. Je chvála Prajñā. Maha means great. Maha znamená velký, skvělý. Prajñā. Paramita, practice. Paramita, cvičení. Sutra. In English means the practice of the great. V angličtině to znamená praxe nebo cvičení velkého. Prajñā. Velké prážny. Which people often translate as wisdom. Což lidé často překládají jako moudrost. But I wonder what wisdom means. Ale rád bych věděl, co to je moudrost. I think I've explained before. Myslím, že už jsem dřív vysvětloval. If we look at the Sanskrit word Prajñā. Když se podíváme na to slovo v sanskritu Prajñā. It's formed of the prefix pra. Tak se to skládá z předpony pra. And the participle jñā. A ten tvar jñā. And pra means before. Pra znamená před. And jñā means intellectual thinking. A jñā znamená intelektuální myšlení. So Prajñā means before intellectual thinking. Takže Prajñā znamená před intelektuálním myšlením. So it suggests something before we think. Takže to naznačuje něco, co je před tím, než myslíme. So something like intuition. Něco jako intuice. But what is intuition? Ale co je intuice? Somebody wrote a sutra praising intuition. Někdo napsal sutru, která chválí intuici. Hannya Shingyo. Hannya Shingyo. But if you read that sutra, ale když tu sutru čtete, it's actually talking about something to do with zazen. Tak to vlastně zmiňuje něco, co má něco společného se zazenem. The sutra which we chant
Ta sutra, kterou recitujeme, has introduction missing. Chybí tam, když to recitujeme, tak tam není úvod. And the ending is missing. A chybí tam taky konec. It's just the central part of what was written. Je to jenom ta střední část, která byla napsána. But if you read the introduction, a když čtete ten úvod, it describes a session tak to popisuje session, that Gautama Buddha held, který pořádal Gautama Buddha on Vulture Peak na Supím vrchu with lots of Buddhist people se spoustou buddhistických lidí and the Buddha Shariputra a Buddha Shariputra and my brain is not working. Avalokiteshvara. Aha. Avalokiteshvara. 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 Yeah. Avalokiteshvara may be some kind of legendary person. Avalokiteshvara byl možná nějakou legendární osobou. Sometimes seen as a Buddhist god. Někdy je považován za buddhistického boha. So it's a very ancient sutra. Takže to velmi stará sutra. But anyway, they're at the session. Ale oni měli session. And they just finished practicing. A právě skončili cvičení. Something called the Prajñā paramita. Něco, čemu se říká Prajñā paramita. The practice of wisdom. Cvičení moudrosti. And they have the Buddha and Shariputra and Avalokiteshvara have a conversation. A Buddha, Shariputra a Avalokiteshvara spolu konverzují. In which Shariputra, Avalokiteshvara asks Shariputra, how shall I explain? A během té konverzace Avalokiteshvara se ptá Shariputry, jak mám vysvětlit the state in the practice of wisdom stav při cvičení moudrosti to young people who might want to practice it. Mladým lidem, kteří možná mají zájem to cvičit. And then Shariputra explains how he wants to describe the state. A pak Shariputra vysvětluje, jak popsat ten stav. And that's where the sutra which we chant starts. A v tom bodě začíná ta sutra, kterou recitujeme. And the sutra seems to say that the state of Prajñā paramita is without everything. A ta sutra, zdá se, tvrdí, že ten stav Prajñā paramita je bez čehokoliv. A state in which eyes, ears, nose, mouth and so on ten stav, kterým nejsou oči, žádná ústa a tak dále. all cease to exist. Že všechno přestane existovat. But actually, what he's trying to describe is this peaceful state in zazen. Ale vlastně to, co se snaží on popsat, je klidný stav v zazenu. When we stop thinking about the world. Když přestaneme myslet na svět. And when we stop thinking about the world. A když přestaneme přemýšlet o světě. We stop discriminating. Tak přestaneme diskriminovat. We stop using words and concepts in our brain. Přestaneme používat slova a koncepty v mozku. To interpret the world. Abychom interpretovali svět. And that's what is described in the Hannya Shingyo. A to je to, co se popisuje v Hannya Shingyo. And that state is called Prajñā. A tenhle stav se nazývá Prajñā.
So it seems that the practice of wisdom Takže zdá se, že cvičení moudrosti is the practice of zazen, je cvičení zazenu, or the practice of dhyana, meditation. nebo cvičení dhyána, meditace. But what is it that we get from zazen, which we can call prajñā, or wisdom, or intuition? Ale co vlastně získáváme zazenem, co to je, čemu říkáme prážňa, nebo moudrost, nebo intuice. Are we making contact with some higher power? Máme tak nějaký kontakt s nějakou vyšší mocí, silou, that gives us special knowledge, která by nám dávala nějaké zvláštní vědomosti, or special information, nebo zvláštní informace, or a special way of seeing, nebo zvláštní způsob vidění, or is it something in us? nebo je to něco v nás? What is prajñā, or wisdom? Co je prážňa, nebo moudrost? What is this state before thinking? Co je ten stav před myšlením? It's quite difficult to describe. Je to dost obtížné to popsat. We would normally think in the modern world that a state without any concepts Normálně bychom si v moderním světě pomysleli, že stav bez jakýchkoliv konceptů is a stupid state, je stav hloupý stav. because our societies and our civilization Protože naše společnosti a naše civilizace are founded on intellectual knowledge, jsou založeny na intelektuálních vědomostech, ideas, myšlenkách, konceptech, made real by human effort. které je možné realizovat díky lidskému úsilí. And our societies value concepts and ideas which we call principles. A naše společnosti si váží ideí nebo konceptů, kterým se říká principy. Principles are ideas that are so strong we believe in them. Principy jsou ideje, které jsou tak silné, že jim věříme. We believe these ideas that we believe in are very, very important. Věříme tomu, že ty ideje, v které věříme, jsou velmi důležité. They're worth dying for. Že má smysl kvůli nim umřít. Worth living for. Že má smysl kvůli nim žít. So we are taught to hold on to our principles. Takže nás učí, že se máme držet svých principů. But a state before thinking Ale stav před myšlením doesn't contain principles. neobsahuje žádné principy. That sounds very dangerous. To zní velmi nebezpečně. State before thinking doesn't contain any ideas or concepts. Stav před myšlením neobsahuje žádné ideje nebo koncepty. So what value has it Takže jakou to má hodnotu? in a society or in a civilization which is based on ideas, concepts and principles? Ve společnosti nebo v civilizaci, která je založená na konceptech nebo principech. What can a human being do freed from ideas, concepts and principles? Co může dělat člověk, který se osvobodil od ideí a principů? There would be no direction, Nebude mít žádný směr. no morals, Žádnou morálku, no right and wrong, žádné dobro a zlo, špatně a dobře. nothing to tell us which way to go. Nic, co by mu řeklo, kterým směrem jít. Wow. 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 That's the same.
Well, we accept Well, some some English check. expressions. We borrow expressions like Wow. cool, cool. Cool. Yeah. Cool, man. We say cool. Yeah. Cool. Okay. But this state is valued by Buddhism. Ale tenhle stav je oceněn v buddhismu, Praised by teachers of the past. chválen učiteli z minulosti. And we don't know what it is A my nevíme, co to je. or how it can be valuable. Nebo jak to může být hodnotné. In order to understand the value of the state of Prajñā, Abychom mohli pochopit hodnotu stavu Prajñā, we have to imagine musíme si představit, what it's like jaké to je, not to have a mind separate from a body, mít mysl, která není oddělená od těla. not to have a body separate from a mind. Jak je to nemít tělo, které je oddělené od mysli. We have to imagine it because we can't think about it. Musíme si to představit, protože o tom nemůžeme přemýšlet. What can it be? Jaké to může být? And normally we feel there's me, my mind, my consciousness, Normálně si říkáme, jsem já, moje mysl, moje vědomí sitting in my body, a sedí to v mém těle controlling it. a kontroluje to. Come here, go there. Like some kind of control center is my consciousness, and my body is doing what I want it to do. Nějaké kontrolní centrum kontroluje, řídí to, co moje tělo má dělat. Sounds good. To vypadá dobře. Sometimes, though, our body does something we didn't tell it to. Ale někdy naše tělo dělá něco, co jsme mu řekli, aby to nedělalo. In modern artificial intelligence research, V moderním výzkumu umělé inteligence some researchers are noticing někteří badatelé si všimli, that the model of human brain is some kind of control center, že model lidského mozku je nějaký druh kontrolního centra. and the body is like a machine following the controls. A tělo je jako stroj, který se řídí tou kontrolou. May not be true. Takže oni přišli, so they noticed this is not true, these researchers. May not be true. May not. Yeah. Že oni si všimli, že to možná takhle nefunguje. Because of some problems with how fast it takes signals to travel in nerves. Protože to, jak dlouho trvá, než přejde ten signál z nervů nebo signál z mozku do nervů. So they're searching for another model for the human being Takže hledají nový nebo jiný model lidské bytosti, that is different from mental control center, který se liší od mentálního kontrolního centra, controlling a physical body. které kontroluje fyzické tělo. Now, from ancient times, Od pradávna Buddhist teachers have insisted buddhističtí učitelé tvrdili, that there is no control center separate from the body. že není žádné kontrolní centrum, které je oddělené od těla. There's no body separate from the control center. A není žádné tělo oddělené od kontrolního centra. There's one whole body mind.
je jenom jeden celek, tělo-mysl. It's a central belief of Buddhist teachings. To je ústřední přesvědčení buddhistických učení. However, human beings have become very skilled Nicméně lidské bytosti se staly velmi obratní at separating their mental faculties from their physical faculties. nebo šikovní v tom, jak dokážou oddělit mentální funkce nebo schopnosti a fyzické schopnosti. Or rather, believing that mental faculties and physical faculties are two different things. Nebo bychom mohli říct, že lidi začali věřit, že mentální a fyzické funkce jsou dvě odlišné věci. So through the centuries there have been many theories about where is the mind? Takže po celá staletí tu byla otázka, kde je vlastně mysl. Does it exist in our body? Existuje v našem těle? Or does it exist around our body? Nebo to existuje kolem našeho těla? Or somewhere else? Nebo někde jinde? And great religions have suggested that there is some kind of non-physical power. A velká náboženství učila nebo učí, že existuje nějaká nefyzická síla, which we make contact with, s kterou můžeme přijít do kontaktu. usually called God. Většinou se jí říká Bůh. And if we make contact with God, A pokud dokážeme mít kontakt s Bohem, we can get nice instructions. můžeme dostat příjemné instrukce, To control our body. které nám pomůžou kontrolovat naše tělo. This is called prayer. A to je, tomu se říká modlitba. Please, all-powerful, abstract God, Prosím všemohoucí Bože, abstraktní Bože. religions. To je základ všech spirituálních náboženství. Unfortunately, there's sometimes something goes wrong A bohužel občas něco nepovede in the communication, v komunikaci and the people who are trying to receive instructions a lidé, kteří se snaží dostat instrukce, do very terrible things, tak dělají dost hrozné věci. killing people Zabíjejí druhé or not behaving properly. a vůbec se nechovají vhodně. So, to me, this belief doesn't make any sense. Takže mně osobně tady to přesvědčení, tady ta víra nedává žádný smysl. That there is some spiritual force Že by existovala nějaká spirituální síla, existing outside the world, která by existovala mimo svět, which will tell us what to do. která by nám říkala, co máme dělat. This is called spiritualism Tomu se říká spiritualismus, or idealism. idealismus. We base the way that we live on spiritual knowledge Zakládáme to, or ideas svůj život na nějaké duchovní vědomosti nebo myšlenkách, or concepts nebo konceptech, or principles nebo principech, which are truth. které jsou pravda. Instead, I learned from Buddhist teachers Místo toho jsem se já naučil od buddhistických učitelů, that if I stop separating my mental from my spiritual, pokud přestanu oddělovat svoje mentální od toho, co je duchovní,
if I allow myself to become whole, když sám sobě dovolím, abych se stal celistvým, then I can just do what is natural. tak můžu dělat prostě to, co je přirozené. This is quite difficult to understand To je dost těžké to pochopit, because of our strong belief that we have to think before we do something. Protože máme to silné přesvědčení, že musíme myslet, než něco uděláme. So it's difficult even to imagine a state where our thinking and our physical body are one. Takže velmi obtížné si představit stav, v kterém fyzické a mentální je to též. We're not thinking and then doing. Nemyslíme, není to tak, že bychom nejdřív mysleli a potom dělali. We're thinking, doing. Myslíme, děláme. Or doing, thinking. Děláme, myslíme. And what must that be like? Jaké to může být? The state of Prajñā, stav Prajñā, before thinking, než myslíme, is just this state. Je prostě stav. It doesn't come from anywhere. Nepochází to od nikud. Outside us. Co by bylo vně nás. It doesn't come from anywhere inside us. Nepochází to od nikud zevnitř nás. It already exists. Prostě už to existuje. Before we trained ourselves to think about how to do things, než se naučíme, nebo než se vycvičíme, before we train ourselves než se naučíme, to believe that we have to think about doing things, věřit tomu, že musíme myslet, než něco děláme, and then do, a pak dělat. The state of Prajñā is there. Ten stav Prajñā je tam. Maybe we can see it in babies. Možná ho můžeme vidět u dětí, malých miminek. Maybe we can see it in animals. Nebo možná ho vidíme u zvířat. Maybe when we are near babies or animals, když jsme blízko miminek nebo zvířat, we can sense it. Můžeme ho cítit. Naturalness. Takovou nějakou přirozenost. A freedom to live our lives without thinking. Je tu svoboda žít náš život bez myšlení. Before we act. Než jednáme. This is the meaning of Prajñā. To je význam Prajñā. It's not a spiritual force. Není to duchovní síla. It's not a physical force. Není to fyzická síla. It's the natural state of living beings. Je to přirozený stav živých bytostí. When they don't separate their mental area, kde oni neodlišují svoji mentální oblast from their physical area. Od své fyzické oblasti. And when we sit in zazen, když sedíme v zazenu, dropping off our mental thoughts, a necháme svoje mentální myšlenky, dropping off focusing on our body, pustíme svoje soustředění na tělo, we are in the state of Prajñā. Tak jsme ve stavu Prajñā. Not for long sometimes. Ne moc dlouho někdy. Because our thoughts come back. Protože naše myšlenky se vrací. And we are thinking what to do. A přemýšlíme, co máme dělat. But from time to time in zazen, ale občas v zazenu we enter a state of wholeness. Vstupujeme do stavu celistvosti. A state without concepts, ideas or principles. Stav bez konceptu, ideí nebo principů. Without right or wrong.
bez špatně dobře, without good or bad, bez dobře nebo bez dobra zla, left or right, vlevo vpravo, up or down, dole nahoře, warm or cold, teplost nebo zima, just a state of being. Prostě stav bytí. Maybe the state of a young baby, Možná je to stav miminka, maybe the state of a dog. nebo stav psa. This is the state that Buddhism reveres. Tohle je stav, který je ctěn v buddhismu, Because it has its own wisdom. protože má svou vlastní moudrost, But we find it so difficult to trust. ale my to považujeme za je to pro nás strašně těžké tomu věřit, That our own behavior, že naše vlastní chování, our own actions, naše vlastní akce can be right. mohou být správné. We spend much of our lives thinking whether our action was wrong or right. A většinu času našeho života věnujeme myšlení o tom, jestli něco, co jsme dělali, bylo dobře nebo špatně. Deciding whether we should do this or that, A rozhodujeme se, jestli bychom měli udělat to nebo to, which is best, co je nejlepší and so on. a tak dále. And the ancient teachings of Buddhism Starobylé učení buddhismu say return to the state of Prajñā, říká, vraťte se k dostavu Prajñā, return to the original state, vraťte se do původního stavu, return to the state before our parents were born, vraťte se do stavu, než se narodili naše rodiče, which is a strange expression, což je podivný výraz. and then we can do what we want. A pak můžeme dělat, co chceme. It's very difficult to have confidence in that. Je velmi obtížné mít to, v důvěře v to, nebo věřit tomu. Very difficult. Velmi těžké. But sometimes if a situation is very dangerous or very important or very urgent, Ale někdy, že nějaká situace je velmi důležitá nebo velmi naléhavá, we do it without noticing. tak děláme něco tímhle způsobem, aniž bychom si toho všimli. Before time to think, we act. Ještě než stačíme myslet, tak jednáme. And then often afterwards we think, oh, did I do that? A pak si říkáme, tohle jsem já udělal, Because we're so used to having I in control. protože jsme tak zvyklí mít to já, které pořád kontroluje. If I is not in control, we feel very, very vulnerable. Když to naše já nemá tu kontrolu, tak se cítíme velmi zranitelní. If I is not in control, we feel powerless. Když to já nemá kontrolu nad věcmi, tak máme pocit, že jsme bezmocní. But this may be an illusion. Ale to je možná iluze. Prajñā has no I. V Prajñā není žádné já. It doesn't mean the person disappears. Neznamená to, že osoba zmizne. So that's the state of Prajñā. Takže to je stav Prajñā. Not a spiritual state, Není to duchovní stav, not a physical state, není to fyzický stav, but a state where we are not separating. ale je to stav, kterým odlišujeme, nerozdělujeme. A state which Buddhist teachings revere. Je to stav, který buddhističtí učitelé ctí. A state in which we are whole. Je to stav, v kterém jsme celiství. And we can do what we want. A v kterém můžeme dělat, co chceme. Very difficult. Velmi obtížné.
there is a sport, I think, which shows exactly this problem. Existuje sport, který si myslím ukazuje přesně tenhle problém. I noticed that dynamic sports like skiing, swimming, cycling, maybe kayaking, sea kayaking, where people do something dynamically, kind of in a flow, they do it just on the level they can do it. So they do it naturally. So if you're a good skier, you naturally ski well, and if you're even better, you ski better. There is a sport, because I think in these dynamic sports we don't have time to think and we enjoy doing something, so because we enjoy it, we are just natural. But there is a sport called golf, which I have been, we have practiced a little bit. A little bit, just a half a year. Prostě asi půl roku se zabývám golfem, ale za tu dobu jsem o tom přečetl strašně moc. A cvičil moc. There's a sport you have been obsessed with. Yes. And what is interesting is that when you read about golf, there are lots of books, lots of literature, lots of videos, millions of instructions. And what is interesting that maybe 99% of all golfers all around the world, including the pros and the best golfers in the world, they do not have such a big problem with playing golf, but they have a huge problem with the mind. Because you have to put this in. Yeah. Že je zajímavý, že v golfu existuje strašně moc knih, videí, instruktáží, všech možných analýz. A myslím, že tak 99% všech golfistů na světě, včetně těch nejlepších, nemají ani tak problém hrát golf sám o sobě, jako že mají problém se svojí hlavou. And I think the reason is because, as you know, golf is standing and having lots of time to think and then doing something. And what most people do are they feel fear. I'm not going to do it well. I'm not sure how to do it well. So the golfers think a lot and they block the natural, so they separate mind and body. Mm-hmm. And then I don't know, I'm sure, especially if it's a very important shot, když jde o velmi důležitou ránu, v golfu je skoro každá rána důležitá, a nejvíc na začát. And when people watch you, like for me, I have so little confidence in myself. But if you watch me play golf... You have confidence in yourself now? Not really. Because really 12 people are watching me. Anyway, so because there are so many ideas, I'm going to blow it, I'm not going to do it well, it's going to be embarrassing, bude to trapný, to se mi už nepovede. And I have seen people do the same thing, like struggling, and so because we have time to think, and then we have to do something with our body. So ideally, if all golfers in the world were completely stupid, if they have no idea how good they are at golf, everyone would play golf much, much better. You know, all golfers know this, so they sometimes seek some kind of golf. There are golf psychologists who help you mentally to play golf, like Zen meditation for golf or something. Že existují experti, kteří jsou psychologové golfu, ke kterýma chodíte na nějakou terapii, kde vás učí věřit si tomu třeba jako jak napsat svůj podpis, aniž byste byli v křiči. Čili jak se uvolnit. So it's very difficult to relax when you play golf. Right. Kolik stojí taková hodina u toho nejlepšího psychologa? So how much is such a golf psychology session? It's very expensive. But isn't it because golf is inherently competitive? You wouldn't go and play golf on your own, would you? Yeah, some people do, yes, but they compete with themselves. I play on my own most of the time, and I just like, well, because I think like kayaking or mountaineering or whatever,
other more natural, normal sports are something that you do naturally, whereas golf is competitive sport. Yeah. I know, if I can, I don't want to speak too much, but I'll give you an example. What the difference between not thinking before you do and thinking. When I try hard to do the shot, to swing well, I usually blow it, okay? Když se snažím správně odpálit, skoro vždycky to pokazím. Then when I want to just move my balls back where I started, just to move them, then I stop thinking about how to do it. I just need to move the balls, come on. And I always like, how come I did this? Because I don't know how to do this. Because I didn't care, I didn't think, I could swing naturally. So all the balls fly perfectly. But it's, because I don't try. Když se nesnažím, potřebuji jenom odpálit ty míčky zpátky k autu, tak to tam lítá úplně samo. Vůbec nevím, co dělám jinak, nebo... Čili tam to tělo a mysl už nejsou, už to je přirozené. Golf is teaching you prajñā. Yeah, absolutely. So I'd like to repeat and insist that the teachings of Buddhism don't belong to Buddhism. Chtěl bych zopakovat a trvat na tom, že The truths of Buddhism don't belong to Buddhists. učení buddhismu nepatří nemá na to vlastnictví buddhismus. This is very important. A to je velmi důležité. Most religions or teachings Většina náboženství nebo učení claim the teachings as their own považují svá učení za jejich vlastní. and separates between normal people and special people. A odlišují mezi normálními lidmi a zvláštními lidmi. But this is a mistake Ale to je chyba. or a delusion. Nebo iluze. The truths of Buddhism are everywhere. Pravda buddhismu patří všude, nebo je všude. They can be discovered by somebody who never heard the word Buddha. Může to být objeveno někým, kdo nikdy neslyšel slovo Buddha. They can be practiced by somebody who never heard about Buddhism. Může to být cvičeno, praktikováno někým, kdo nikdy neslyšel o buddhismu. But Buddhist teachings have put forward these understandings. Ale buddhistická učení dávají do popředí tady tohle chápání, to help us live. aby nám pomohli žít. If you practice zazen too much, you get problems with your body. Když cvičíte zazen příliš, tak máte pak problémy s tělem. If you practice golf too much, you get problems with your elbows. Yes. Když cvičíte moc golf, tak pak máte problém s loktem. If you know the state of Prajñā, then your space where you are moving, it's quite a big sometimes, maybe. And Když znáte ten stav Prajñā, tak ten prostor, v jakým se pohybujete, může být dost velký. how you you said that you act before you think, but it's sometimes very zvláštne? Strange. Where are you going? Yes. Yeah? Yes. Někdy je zvláštní, kam vlastně míříme po tom, co jsme nepřemýšleli. Yes. And you are not afraid of this sometimes? A ty se toho nebojíš někdy? Me?
Yes, yes. No, yes. I'm not. Ne. Dôverovať. To believe. Trust. Trust. Yeah. Yes. So trust develops over years. Důvěra se vyvine za léta. So, for instance, everybody's character is different. Takže například každý má jiný charakter. When we're young, we often feel our character should be the same as other people. Když jsme mladí, tak si myslíme, že náš charakter by měl být stejný jako u druhých lidí. So we need to change ourselves to fit in with other people. Že máme pocit, že bychom se měli měnit podle, aby jsme zapadli mezi ostatní. However, sometimes our character is too strong. Nicméně někdy je náš charakter příliš silný. And trying to fit in with society is very painful. A snažit se zapadnout do společnosti je velmi bolestivé. So to find the confidence to be ourselves. Takže najít do sebevědomí, abychom byli sami sebou, is quite difficult sometimes. je někdy dost obtížné. Because there's pressure. Protože cítíme tlak. To be the same as everybody else. Aby jsme byli stejní jako všichni ostatní. So we need when we finding ourselves needs confidence. Takže aby jsme našli sebe sama, k tomu je potřeba sebevědomí. That what we really like is okay. Že to, co se nám opravdu líbí, co máme rádi, je v pořádku. Usually we feel what we really like secretly. It's not so okay. Většinou si myslíme to, co se nám tajně líbí, tak že to asi není v pořádku.